Ahoj, mé jméno je Pro a vítejte u mého prvního videa. A o čem vlastně bude tohle video? No tak, já věřím, že vidíte, že umíte číst a právě proto jste rozklikli tohle video. A já vám to přesto raději vysvětlím podrobněji. A jak nám říká jedna pronostika? Únor bílý, pol sílí. Tuhle pronostiku jsem si nevybral sice náhodou, ale k tomu později. Nyní můžete vidět pole 1. března, jak vidíte, žádný z nich už není, což je celkem škoda, ale zase na druhou stranu dobře. Nejde o to ani tak o to pole, jde o spíš o to, co na něm roste. Na polích dnešní dobou většinou roste řepka vlejka, protože je zemědělsky výhodná. Tohle téma všeobecně nebudu ani pokračovat, nerad bych ho rozebíral, je to téma na hodiny, vyčerpává půdu a v jednom směru a eroze, chápete. Nebudu to rozebírat, to je téma na hodně dlouho. Každopádně nás zajímá právě ta řepka olejka. Co z ní máme? Právě řepkový olej, ano. A o tom bude dnešní díl, jak vyrábět z řepkového oleje bionaftu. Také jsem s vámi chtěl mluvit o chybách při výrobě bionafty. Například já, když vyráběl bionaftu, tak jsem udělal tu chybu, že vyrobil jsem jednak tohle. To nevymejte. Ale já to samozřejmě budu muset vymejt, protože jde o to, že já tu nádobu budu znova používat v tomhle pokusu. Právě že častou chybou, když vzniká takováhle sraženina, tak je, že třeba doma si lidi vyrábějí bionaftu pomocí technického lihu. Což je vlastně špatně, protože technický líh se nemá používat. Protože technický líh je CH3CH2OH, což je etanol. A právě že na výrobu my vyrábíme tady bionaftu z řepkového oleje, tak se právě má používat CH3OH, což je metylalkohol, nebo je metanol. Byla metanolová kauza, tak může víte, co je metanol. A právě, že metylalkohol, nebo ten metanol, musíte kupovat přes internet. Což samozřejmě někdy neseženete tak úplně jednoduše, ale je dobré ho sehnat. Právě, že když máte etanol, tak vyrábíte z toho oleje estery, jakoby. Takže vyrábíte etylester toho řepkového oleje. Což je špatně, to je ta právě sraženina. Vy máte vyrobit metylester toho řepkového oleje. Odborně se říká měřo, což na internetu můžete často najít. Měřo právě. Jako metylester řepkového oleje. A to je právě bionafta čistá. Dalším úskalím právě výroby bionafty je, že musíte mít hydroxid sodný nebo draselný, to je celkem jedno. A samozřejmě ještě budu něco říkat dál o výrobě z hydroxidu. Ale zase je důležité, že je to právě hydroxid a ten musíte si většinou koupit. Samozřejmě můžete si ho vyrobit doma, o tom se dostáváme k tématu, co bych taky rád natočil. A to, že bych rád doma vyráběl hydroxid, například tady sodný, hydroxid sodný, a samozřejmě potom bychom z toho mohli znovu vyrobit bionaftu. A teď se vlastně dostáváme k tomu, co bych chtěl natočit příští video. Příští video bych natočil něco o tom, jak si například vyrábět mýdla. Můžete si tady doma vyrábět i mýdla. A tam už je zase ta výhoda, že nepotřebujete alkohol, žádný líh. A budete vyrábět pouze z oleje a z hydroxidu, což už je velmi jednoduché, tak uvidíte. A už vám nebude vznikat žádná sraženina. Snad tedy. Ale také jsem vám chtěl říct, že je velký problém třeba u bionafty s biorozkladem. Že například tahle bionafta, to tedy je už sraženina, jak jste mohli vidět, tak já jsem měl původně asi tolik oleje
Jelikož já jsem do toho nalil etylalkohol, hydroxid, zamíchal, je bionafta, se vyrábí asi, nebo respektive usazuje, kdybych to tak řekl, odděluje se glycerol od té bionafty, nevím jak má u řepkový olej dlouhý uhlíkový řetězec, tak se právě usazuje. A to usazování probíhá tak do 48 hodin. A poté už to můžete nalít do auta, jak potřebujete. No a já jsem právě tento proces nechal běžet tak 3 měsíce. A právě u bionafty je ten problém, že biorozklad začíná právě po 3 měsících. Že se začíná rozkládat těžší a lehčí prvky a už to není. No a třeba jen tak pro srovnání, třeba benzín, ten vám vydrží v nádrži tak 9 až 12 měsíců bez úhony. A právě že bionafta ne. Nejprve tedy rovnice, podle které bude probíhat tento pokus. Takže budeme potřebovat olej, alkohol a nějaký hydroxid. Takže použijeme 1 díl oleje, 3 díly alkoholu, 1 díl nějakého hydroxidu, může to být po případě i kyselina, ale myslím, že zajisté lepší použít hydroxid. A budou nám vznikat, no aspoň by měly, 3 díly bionafty a 1 díl glycerolu. To zaškrtané to bude až příští, v příštím díle budeme vyrábět mýdlo, toho si zatím nemusíte všímat. Teď už jen uvidíme, jak se nám to povede. Tak doufám, že se to povede. Tak, ale nyní přejdeme k pokusu vlastnímu. Takže, jak už jste mohli vidět podle rovnice, reakce tedy probíhá za přidání jedné molekuly oleje, v tomhle případě tedy řepkového, samozřejmě, 3 molekul alkoholu, říkali jsme si o problémech s etanolem, metanolem, a samozřejmě také molekuly hydroxidu, v tomhle případě sodného. Ještě bych asi řekl, že lepší je hydroxid sodný, protože je silnější než hydroxid rasel například. Mělo by to tedy reakce lépe fungovat. Dále nějakou odměrku, v tomhle případě sklenička, no i když tuhle jsem zrovna moc používat nechce, protože mi ji daroval kamarád, neptejte se mě kdy a jak. A samozřejmě nějaký válec, nebo prostě nádoba, ve které bude pokus probíhat. Takže vezmeme olej. Jen bych chtěl říct, že v tomhle pokusu, jelikož ten válec je zrovna vymytý od minulého pokusu a to nebylo zrovna jednoduché mít, tak mám tak zhruba jediný pokus a případné nadávky vypípám. Takže nalijeme odměrku nebo skleničku, chcete-li, oleje. Vlejeme do válce, zatím jednoduché, jak můžete vidět, takže nic obtížného, ale ve válci. Pamatujte, jedna důležitá rada pro přežití, kdo maže, ten jede. Já jsem to nevymyslel, já jsem to pouze slyšel, ale musím uznat, že to je pravda. Takže, 3 odměrky etanolu, v tomhle případě samozřejmě. Sakra, jsem to vylil zase. No co, aspoň si zase čuchnu, že jo? Etanol jsem nám utřel ze stolu a jak vidíte, máme nalitý, vy to nemůžete moc vidět, omlouvám se, je to vidět špatně, máme nalitý olej, etanol a teď musíme přidat tu nejdůležitější věc, samozřejmě kromě etanolu a oleje, hydroxid. Takže, otevřeme hydroxid a zase odměrku ho dáme.
musím jen říct, že za tohle by mě jistí chemici, no, respektive většina chemiků, tak nějak zavraždila, protože tento pokus by se měl provádět zásadně podle molární hmotnosti. Samozřejmě musíte počítat s moly a já nevím přesně, teď jsem se zrovna nedíval na Wikipedii, neberte to jako reklamu. Takže nevím, jakou má přesně molární hustotu, hmotnost, to je jedno, no není to jedno, omlouvám se. Hydroxy, tady olej a etanol. No, zkrátka, vidíte odměrku? A skleničku naliju. Nějak to tam nechce, mrcha. Já tomu pomůžu. Brejle. Nejsou moje, takže vidíte. Brejle, jo. Ach jo, to je chemie. Tak. Většina hydroxidu ve sklenici. Tak. Hydroxid v oleji. Nad olejem etanol. Teď pořádně zamíchat. Tak, já jsem sehnal nějaký obrovský dráz, mám aspoň něco na zamíchání, takže pořádně zamícháme. Já jsem si dříve myslel, když jsem dělal tento pokus, že například, jak bych to řekl, toho oleje by se tam mělo dávat více. Ale tohle mě opravdu zarazilo, že jen takhle málo, když jsem se podíval na tu rovnici. No uvidíme. Měl by, podle rovnice, jak jste mohli vidět, měly by nám vzniknout právě 3 molekuly bionafty a jedna molekula a jedna molekula glycerolu. Takže opravdu zvědavý, jak tenhle pokus dopadne. S tím to vypadá na další sraženinu. No, to když tak není sraženina. Ježiš, já co jsem to udělal? Já zapomněl zavřít hydroxid. Nikdy ho neotevírejte na příliš dlouho, jinak se vám začne srážet a začne tvořit hrudky a to my nechceme. Protože potom obsahuje v krystalickém skupenství vodu. No to krystalů váže vodu. To nechceme. A už to ani nejde zavřít. Já ho zavřu. No, nějak v tom praská. Počkejte. Zavřel jsem ho. Takže, pokus a už se nám, jak můžeme vidět, bylo to asi tak minuta, co jsem zavídal ten blbý hydroxid, tak už se nám tady začíná něco tvořit. Vypadá to, že se nám začíná glycerol oddělovat od bionafty a taky to vypadá, že toho hydroxidu je tam přes příliš. Koho to zajímá, bude to fungovat. A pokus tady bude probíhat tak od 8:40 hodin. Já se pokusím, rád bych, aby výsledky byly vidět už zítra. A pokusím se tady to dotočit zítra. A dnes asi zatím vše. Jen bych ještě řekl, že pokud chcete ten proces toho rozdělování bionafty a glycerolu uspíšit, tak můžete použít odstředívku. A to vám samozřejmě rapidně sníží čas, ale zase musíte mít odstředívku a už se to váže na sebe a peníze. Dobrá, tedy dnes vše a zase zítra. Aha. Jen jsem vám chtěl ukázat bezprostředně po dotočení videa, první části tedy aspoň, že jaksi bojím se, aby zítra nebyla sraženina. Tak zatím lehké želé tady s bublinkami. Doufám, že do zítra přežije. Druhý den a jak můžete vidět, tak bionafta už se nám krásně oddělila. Aspoň tak doufáme. Je tady vidět bionafta. Samozřejmě, no měl by to být glycerol, ale vypadá to ještě jako spousta alkoholu. Já jsem ho tam dal opravdu hodně. A samozřejmě spousta, ale spousta přebytkového hydroxidu sodného, který není úplně rozpuštěn. Já tady doufám, že kvůli tomu hydroxidu, kolik ho tam je, nevznikla mýdla a že tohleto, ta olejová kapalina,
No, to není moc vidět, ale je to kapalina, doufám. Že to nejsou mýdla, ale že to je bionafta. Je to takové čirejší. A zkusím to přečerpat a uvidíme, co nám to vzniklo. Jak, jen jsem vám chtěl ukázat. Já jsem si vyrobil tohle na přečerpání. Je to klasická infuzní hadička, koupíte kdekoliv ve zdravotnických potřebách, no ale někdy stříkačka. Tak, jen já taková malá pumpička, jak můžete vidět. Pumpičku vytáhnete píst ze stříkačky zase a nádobka by se měla naplnit. Tak já tedy doufám, že se to tak bude skutečně probíhat, že mi to těsní dostatečně. A pokud budete chtít tohle samozřejmě, tak zavřeme, aby nám to nevytékalo zpět, ale myslím, že to není zase takové skupenství, aby to vytékalo zpět. Tak a teď už k přečerpávání. Tak, jdeme na to. Takže, já jsem vám včera ještě zapomněl říct, abyste samozřejmě zašpuntovali to, co jste vyrobili ve vaší sklenici, aby vám do toho nepadal prach a tak dále. Takže zašpuntujte ještě předtím, než začnete vyrábět. Takže, já zkus otestuji moji pumpičku. Nejdříve vypumpuji tohle. Jak jsem říkal, vypadá to zatím ještě jako alkohol, je to malé viskozity. Ovšem tohle, to už vypadá jako ta bionafta, ale zase, aby to nebyla ta mýdla, nevíme, zjistíme samozřejmě. A co k tomu ještě asi tak říct, jo, že samozřejmě pokus nedopadl úplně tak podle očekávání, protože asi tolik mělo být právě bionafty a asi tolik mělo být glycerolu. Glycerol nevíme, jestli vůbec tu nějaký je, třeba je tohle glycerol, nevíme, ale zjistíme. Jdeme čerpat. No, zatím jsem nenačerpal žádnou bionaftu, doufám tedy. Aspoň teď bych rád vylil to, co je tady, a zjistím nejdřív, co to je ještě. Takže pokračujeme dál. Tak, co bych ještě tak mohl dodat? Já jsem bionaftu vyráběl už z použitého oleje, a to z fritovací oleje, který máte doma, nebo můžete zajít do McDonaldu a oni vám ho taky, myslím, že rádi dají. Já jsem to nikdy neskoušel, rozhodně to zkoušet nehodlám, nechci, aby po mně, radši nebudu to zkoušet, aby po mně. Na rovinu, já nemám zas tak energie a zas tolik času. Já mám lepšího pomocníka, takže, no, prozatím lepšího. Takže já tam takhle vtrčím tu silnější hadičku a asi od celku nebudu to pít, nebojte. No, vy se o mě bát asi nemusíte, ale doma to rozhodně neskoušejte, to není dobrý nápad. Právě jste mohli vidět můj zápas touto tekutinou lihovou. Teda ne, že bych ji nechtěl ochutnat, ale bojím se té toxicity. Nedopadlo to zrovna nejlépe v jednu chvíli, ale co se dá dělat. Celkem to jde, je to mnohem rychlejší, takže pokračuji. Mám pocit, že nabírám už kusy té bionafty. Opravdu to vypadá jako bionafta. Myslím, že to nebude mýdlo. Aspoň to doufám. No, ty jo, co to bude? Já asi ještě odeberu kousek té tekutiny horní. Podíváme se na to spodní. Jak tak koukám. Já jsem to zmíchal, ale ne, rychle se to odděluje, takže v pořádku. No nic, začneme odsávat a začneme touhle stranou. Takže jdeme na to. A jsou opět svojí pumpičkou, jak jinak. Zkrátka. Teď jdeme přečerpávat tuhle hustou tekutinu. A doufám, že nám to vyjde. Máme zase nám nálev na odměrku
Do ní to přečerpáme pěkně takhle do hloubky. Tak. Neberte to doslova. Tak, kde mám tu dírku, co jsem to udělal a to je tekutinka. Je velice hustá, už jen podle přečerpávání to je vidět. Po rukou mi teče ještě etanol, takže by se mi to nelíbilo, ale tak v téhle situaci. A zase vidíte moje ruce, moje chyby. Vidíte? Jak je to hustá látka a přečerpal jsem i trochu etanolu a už se vám začíná oddělovat i v téhle nádobě. Podivuhodné. Přečerpal jsme toho poměrně dost. Ono už to asi víc ani přečerpat nepůjde. Máme poměrně hodně toho, co jsme chtěli. Doufám, že to je bionafta. A no, nějaký ten etanol tam ještě taky. Takže do vypláchnuté, nebo aspoň očištěné, to jste neviděli, ale aspoň očištěné, zase nějaké nádobky, nálevky. Omlouvám se, že mám prusit, no lépe byste to viděli. Takhle, můžete krásně vidět a rád bych přečerpal ještě, kdyby mi to šlo, jakože mi to nejde, protože jsem neohrabaný. Vesničan neohraban, to je nemožné, že? No, ale je, tak protože vidíte živoucí příklad, to jsem já. Nekarbovat podátku. Dokud jsou odlišitelné vrstvy, tak by to mělo být v pořádku. Tak. Já to radši nechám, abych to více nezamíchal. Tak. Samozřejmě pokračoval bych dál, ale... No. Musím říct, že to celkem voní, jen je zkusím. Teď bych rád konstatoval, že jsme zřejmě vyrobili mýdlo. Ale to ještě nevíme, musíme to zjistit. Vidíte takovou znovu olejovitou jako olej, akorát je asi ještě, no, tak zhruba na stejno jako olej, je takovou kapalinu a je celkem viskózní, pokud si ji dáte na prsty, je velice mazlavá, je taková nepopsatelná, jako kdybych to mohl přirovnat k hustotě nebo k viskozitě vteřinového lepidla, když si ho dáte na prsty, tak takové podobné. A tak, závěr asi tohle, co jsem teď právě udělal, je, že my máme tedy zřejmě etylester, nebo mýdlo, ještě se dozvíme. Etylester řepkové oleje, což jsme vyrobit neměli. Měli jsme vyrobit metylester, ale až seženu metanol, tak bych rád natočil nové video, jak vyrobit bionaftu s metanolem. Samozřejmě bychom ho udělali i ve větším, aby to šlo rychleji a bylo to lépe viditelné. Zkusíme ho zapálit, i když doufám, nevím asi, jestli hořet nebude, uvidíme. Každopádně pokus pokračuje. Takže, sehnal jsem zapalovač, neviděli jste tu značku. Tak, ještě hoří, no pravdu. Vidíte? Já taky. Tak chytni. Ona hoří. Doufám, že jste to viděli. Ona opravdu hořela. Ta látka. On zahoří. Nevidíte? Ne. Takový modrý plamen tam byl. Takhle vysoký. Ty jo. Tak blíž ještě jednou. Už je to teplá ta sklenička. Ono to hořelo. Takže asi jsme nevyrobili mýdlo. To by zřejmě takhle nehořelo. Čekat. Hoří to, doufám, že to vidíte. No, ano, vidíte. A ono to hoří pořád. A ta sklenička je horká. Au. Vidíte, hoří to. Tak. Doufám, že jsem vám dokázal, že jsem vyrobil hořlavinu. Ale je vlastně taky hořlavina. A etanol taky. Zkrátka, že jsem z dvou hořlavin vyrobil
Jednu hořlavinu. No, glycerol vlastně může možná taky hořet. Zkrátka, že jsem vylobil něco hořlavého, co se podobá naftě. A že to hořelo. A rozhodně v příštím díle si ukážeme, jak vyrobit mýdla. Tak jako dnes. Ahoj. To je konec. Ale jen tohle dílu nás se nezbavíte. Každopádně, pokud se vám video líbilo, lajkujte, sdílejte, komentujte. No, co to kecám, radši ani nezdílejte. To byl jen pilotní díl. Doufám, že příště to bude lepší. Ahoj příště! Dobrý.